Zrození zatracených. Napsal František Krejzl. Čte Leon Meternich. Neštěstí po horách nechodí. Z růdy se rodí temnými činy lidí, kteří závidí svým blízkým i to, co už nemají. Císařský poradce a dlouholetý přítel rodu Amádes, Nidan celou síní nesoucí název Dům Přípitku, která byla centrem všech velkých bujarých oslav města Titus, se nesl hřmot a ryk plný nadšení. Ozývalo se hlasité cinkání a rachot hracích kostek dopadajících na stolní desky. To vše doplňoval zápach potu a rozlitého alkoholu všude, kde to jen bylo možné. Spoře oděné ženy poletovaly po síni od stolu ke stolu a jen stěží stíhaly uspokojit alkoholické chutě dnešních zákazníků, a nebylo se čemu divit. Byla to oslava narození dědice trůnu a budoucího vládce císařství Eldur. Hlavy velikého území se silnou ekonomikou a ještě silnější armádou. Byl to den s velkým D. Slavili všichni, až na jednoho muže, který se svojí skupinou seděl v rohu převeliké síně a tiše pozoroval prázdné místo před sebou. Jeho podnapilý přítel v lehké zbroji vedle něho se nahnul a po obličej se mu rozlil opilecký úsměv. Co pak nad že taky neslavíte? Tohle by se přece mělo zapít, ne? Vymumlal a hlučně si odříhal. Muž naproti se nahnul trošku blíž a také si přidal. Nebo se bojíte, že v noci budete na svoji ženu až moc divoký? Poslední slova vyprskl v záchvatu smíchu v přesvědčení, že právě řekl prvotřídní vtip. Nadpolmír se na něj podíval a natáhl se vřenou pěst. Jsi drzí, Loba se drzí, přece víte, jak jsem pochlasto agresivní, že je těhotná. Zahleděl se do stolu, jako by tam hledal odpověď na všechny své otázky. Muž, který hovořil jako první, se už klíbl. Pane, když jste co ještě k tomu vysoký důstojník? Vy byste právě občas měl problesknout ženskou, aby si nevyskakovala. Co na tom, že jí občas vyrazíte pár zubů, jaký to klerik vykuríruje, Prachy na to máte. Poslední větu zařval za doprovodu bouřlivého souhlasu ostatních kumpánů. No, a proto nemá ženu z metku. Zařval velitel a vrazil svému podřízenému pohlavek. Jdu. Dodal, praštil dlaními o stůl a zvedl se. Vaše společnost, pánové, než omrzela. Nečekal na odpověď. A přestože věděl, že ho propalují pohledem, neotočil se a vyšel ze síně do nočního města. Bylo chladno, ale tomu nevadilo. Přesně takovéhle počasí bylo dobré na urovnání myšlenek. Jak kráčel nocí, přemýšlel sám nad sebou. Vždycky, když pil, byl velice agresivní a smůla se na něj lepila. Ale když byl střízlivý, vše se mu dařilo peníze se sypaly, oženil se, získal šlechtický titul, který by po letech mohl přijít na dědičný a dokonce měl i postavení v armádě. Tak proč si to kazit chlastem? Jenže on měl alkohol rád. Velice rád. Aniž by si to uvědomil, otočil se zpátky k síni a přemýšlel. Pane, pane! Ozval se hlas za jeho zády a malá ručka ho zatahala za cíp uniformy. Ruce se leknutím otočil a sáhl po meči, který tam ale neměl. Oči mu padly na malého, tak desetiletého schrbeného chlapečka s jasnými příznaky lepry. Neměl byste jednu minci navíc? Chvilku mu trvalo, než se vzpamatoval a uvědomil si, co po něm chlapeček chce. Žádnou minci nemám. Zařval možná až moc nahlas, ale nelitoval toho. S takovou špínou se muselo zacházet tak, jak si zaslouží. Nebuďte zlí, pane, dejte aspoň jednu. Nenechal se odbít chlapec. muž se naštval ještě víc. Odprej sni! A kopl chlapce do hrudi, aby se toho hnusu nemusel ani dotknout. Chlapeček s heknutím odletěl skoro půl sáhu dozadu a tvrdě dopadl na zem. Nadpolmír nečekal, co bude chlapec dělat. Otočil se a vyrazil ke svému domu. Chtěl vidět svoji ženu a zjistit, jak je na tom. Každým dnem by měla porodit a jeho něco svíralo na srdci. Sražený chlapec za jeho zády se pomalu zvedl ze země a temným zrakem se zahleděl na vzdalující se záda toho zlého muže. Tady jsi, promluvil překrásný dívčí hlas vedle něho. Hledám tě už skoro hodinu, nemůžeš se takhle sám potulovat po městě. Dívce, která promluvila, bylo kolem 18 let a byla tak nádherná, že i krása by bledla závistí. A ano, sestřičko, chlapec sklonil hlavu a zahleděl se do země. Dívka a pohladila ho po zčásti vypadaných vlasech. Já jsem to tak nemyslela. Vždyť víš, že mám ráda jenom tebe. Chlapec se rozzářil, uchopil sestru za ruku a odešli spolu do tmy. Nadpolmír kráčel pod hvězdami a nechával vánek, aby si pohrával s jeho vlasy. V tom si všiml, jak se něco myhlo stínem. Zastavil se a spozornil. Mohla to být jen kočka, nebo hůře. Zatoulaný pes. Chvíli počkal a když se nic nepohnulo, tak pokračoval v cestě. Harlozi! Ozvalo se ze sedmi šeptem, až mu naskočila husí kůže a srdce se mu rozbušilo jako o závod. Ten hlas byl jako bodnutí nože. Kdo to je? Zařval a rozkročil se v obraném postavení. Teď litoval, že si nevzal aspoň díku. Harlozi! Zval se znovu ten odporný suchý zvuk, jako by se snažil mluvit někdo, kdo nikdy nemluvil. Carlos zamával rukou, jak se mu do nosu dostal kouř. Tak sakra, vylez! Na koho to řveš? Promluvil hlas po jeho pravé straně. Nadpolmír polmír Carlos se tím směrem otočil a spatřil muže, který k němu přicházel z boční uličky. Byl skoro o hlavu menší než on a byl oblečený jako nějaký kejklíř nebo šašek. Zjiže ty? Co máš za problém, blbe? Muž se zarazil. Já nic neřek, já, ty seš tu sám. Dal jsi smod, Nepokoušej moji trpělivost, nebo dostaneš potla mě. Muž se už klíbl. Seš blázen, chlape. du. Otočil se na patě s tím, že se vrátí, odkud přišel. Karlo znovu odehnal kouř, který se mu dostal do nosu a vyběhl za odcházejícím mužem. Chtěl ho popadnout za hlavu a schodit na zem, ale v poslední chvíli muž uhnul, proklouzl mu pod pravým ramenem a udeřil ho z boku do břicha, až nadskočil a spadl na kolena. Další rána padla na čelist a Karlo se sesunul k zemi. Chvíli zíral na noční nebe, než se mu povedlo zvednout hlavu a podíval se na odcházejícího šaška. Vlkodlak. Prohnalo se mu hlavou, ale to už jeho mysl, jako často v podobné situaci, začal ovládat lust. Ty zakrslej, zasranej vlkodlaku. Lutero je impotentní blbá a najvlčí kurva. Muž se zastavil a otočil. Podíval se na něj temnýma očima jako démon. Natáhl ruku a ukázal jeho směrem. Myslím, že má špatný den. Ani to nedořekl a Karlo se něco přišláplo k zemi. Nad Polmír musel dost vykroutit hlavu, aby viděl nově příchozího. Ten se nad ním sehnul a vyfoukl mu kouř cigarety přímo do obličeje. Co to? Zarazil se, když spatřil tetování na jeho ruce. Řekni to ještě jednou, zašeptal nově příchozí. Veliš mi, obludo! Vyprskl a pokusil se plivnout na potetovaného muže. Ale ten se jen uhnul a dal Karlosovi takovou facku, že si dal druhou stranou odláždění ulice a málem ztratil vědomí. Právě si skončí. Potetovaný se zarazil a podíval se do temné ulice. Mizíme! Zvolal do tmy na druhého a jak se objevili, tak také zmizeli. A Karlo zůstal na ulici sám, skoro sám. Smůla totiž teprve začala a on o tom neměl ani tušení. <tipravení> Nižší šlechtic nedědičného titulu a nadpolmír eldurských vojenských sil Carlos Vagarus zarazil obě pěsti do země a pomalu se začal zvedat. Z úst mu společně se slinami vytékal pramínek krve. Hrozivým způsobem ho bolel hrudník, až měl pocit, že má možná něco natrženého. Mohl to být jenom ten pocit, nebo jenom zlomenin. Každopádně bylo zřejmé, že s plícemi nic nemá. Obtížně se zvedl na roztřesené nohy a zavrávoral, jak neměl v blízkosti nic, o co by se dokázal opřít. Chytl se za bok a podíval se před sebe. Jakoby toho nebylo málo, cestou přímo k němu šlo asi deset žebráků, kteří obklopovali jedenáctého uprostřed. Byli špinaví, otrhaní a hlavně polonazí. Každý z nich se na něho záludně usmíval, jako by ho chtěl okrást o samotný život. Byla to parta těch nejodpornějších podivínů a chudáků, jaké mohl Titus ukázat. Karlo se rozkročil čelem k ním. Věděl, že útěkem by nic nevyřešil a v tomhle stavu by ani neměl šanci. Táhněte odcučpíno, nebo zavolám ostatní a vyženeme vás zbraněma. Zařval a plivl na zem, aby dodal svým slovům sílu. Jenže se stalo něco úplně jiného, než předpokládal. Skupina se zarazila a zmateně se na něj podívala a hned na to na šokovaného jedenáctého člena uprostřed. Cože ty nulo? Zahřměl žebrák v čele a sáhl do místa, kde se nosí meč. Žebrák ho samozřejmě mít nemohl. Jenže měl. Meč? Za to budete všichni vyset. Žebráci jako vy nemají nárok na takový zbraně. Táněte odsud, než se naseru a nic z vás nezbude. Žebráci už na nic nečekali a rychle se na něho čtyři z nich sesypali jako kobelky. Byli dokonale sehraní a neuvěřitelně dobří. Ani se nenadal a dostal ránu z boku, v zápětí od dalšího naplocho mečem do krku, takže jako prkno dopadl na zem. Pak ho někdo přišlápl k zemi a znehybnil. Pomalu otevřel oči a zalapal podechu. Nebyli nad ním žádní žebráci, ale zlatá garda. A ten jedenáctý byl samotný císař Eldurské říše. Karlos nechápal, co se to právě stalo. Jak to, že je viděl předtím úplně jinak? Co se to s ním jenom dělo? Jak se to sakra mohlo stát? Brada se mu roztřásla v hysterii a z očí mu proudily slzy strachu. Císař prošel mezi svými strážci a podíval se na muže u jeho nohou. Co si hovno jako ty myslí? Nejsi nic. Ani Zrnko písku. I hovno, které vyseru, má vyšší postavení než ty. Carlos prosebně natáhl ruku před sebe, ale jeden z gardistů mu ji přišlápl těžkou botou k zemi, až to v ní zapraskalo. A on zařval bolestí. Oh, bylo to kouzlo, můj císaři. Nevím, co to bylo, ale byl jsem očarován. Snažil se, ale císař jen zakroutil hlavou. Nebylo to kouzlo, ale chlasty u božáku pokynul svým strážným a odešli pryč. Už o ten zlomený muž nezajímal. Teď byl čas připojit se k Luterovi a ostatním velkové vodům, aby oslavili narození následníka trůnu. Nida ne, dořeš to, řekl ledabile a pokračoval v cestě. Ze se vynořil velice starý muž s bujným plnovousem, unaveným zevnějškem a v obyčejném oblečení, jaké nosí komorníci. Jenže Nidan byl císařův osobní rádce žádný komorník. Odláždění cesty ťukla vycházková hůl zakončená lepkou. Baronet Carlos Vagarus, nadpolmír armády o výsosti. Myslím, že jste učinil nejhorší rozhodnutí v životě. Měl jste docela úspěšný život, ale ten vám právě teď skončil. Za tohle vás vaše těhotná žena asi nepochválí. Měl byste si vymyslet pořádnou výmluvu. Stále ležícímu Karlosovi se roztřásla brada. Co se mnou bude? Karlosi Vagarusi, z císařské moci vás okamžitou platností zbavují všech titulů vojenských i šlechtických a zabavují vám veškerý majetek, který jste získal za služby a ve jménu císařského veličenstva. Ale já byl očarován. Nemůžu za to, byla to nějaká smůla. Nejdan se k němu naklonil a šeptem dodal: Já vím. Ale s tím už nic neudělám. Neměl jste být takový arrogantní idiot. Nidan se pomalu zvedl a s cinkáním vycházkové hole odkráčil pryč. Ani se neohlédl a jen přes rameno dodal. Máte dva dny, abyste opustil Titus. Jinak budete litovat. Karlos chtěl něco říci, ale věděl, že by to bylo jenom horší. Převalil se na záda a s vytřeštěnýma očima zíral na noční oblohu. Jakoby se mu smálo samo nebe. Těžce dýchal, vnímal je bolest v celém těle hlavně v jeho šermířské ruce, která mu pomalu tuhla. Věděl, že ji má rozdrcenou a také věděl, co to všechno znamená. Musel myslet, ale nedokázal se přestat litovat. On byl přece nevinný. Za to všechno mohl někdo jiný. Kdokoliv, jen ne on. Rozplakal se v naprosté a zničující sebelítosti. Tak to bylo vo promluvil hlas ve tmě. Málem nás viděl císař, já se ani nedokážu představit, jak strašný průser by to byl, Alexandře. Ale neviděl. Promluvil oslovený muž klidně a vyfoukl kouř. Což blbej? Co kdyby nás zmerčil nejdán? Řekl by to císaři, císař by to řekl Luterovi a Luterov by to řekl... Hovořící muž v kostýmu šaška zbledl a roztřásl se. Jenže nezmerčil. Odpověděl mu Alexandr, znovu vyfoukl obláček kouře a vyšel ze tmy směrem k ležícímu a plačícímu muži. Ty máš fakt blbej den, řekl a po tváři se mu roztáhl úsměv. Já tě snad ani nebudu trestat, jak je mi tě to. Nebo víš co? Naklonil hlavu v hraném zamyšlení. Ale jo, potrestám tě. A víš proč? Protože z toho mám neskutečnou radost. Carlos se na něj podíval, ale skrze slzy ho skoro neviděl. Ale proč? Proč? Protože jsi špíčus. Urážeš lidi kolem sebe a je ti to jedno. A potom se ještě k tomu blbě ptáš. Alexandr se usmál. Neboj, sráči. Připravil jsem ti takovou specialitku. Je to můj originální nápad. Tak si to užij. Carlos k němu natáhl ruku. Prosím, už ne. Alexandr se znovu usmál a vyfoukl kouř nosem. No, když tak hezky prosíš. Netrvalo to ani pět minut a už se úplně nahý Carlos, který ztratil nejenom důstojnost, ale i své postavení a majetek, belhal ulicemi s přivázaným vlčím ohonem uzatku, aby připomínal tvory, kterými pohrdal a z hlouby duše je nenáviděl. Vlkodlaky mířil ke svému domu. Doufal, že už ho nic horšího nepotká, ale to se mýlil. Stále tu byl někdo, kdo ho chtěl obdarovat. Darem, který by nikdo nechtěl. Rozkašlal se, jak se mu v puse hromadila krev. A v tom zase uslyšel ten mlaskající hlas. Carlos! Zrychlil. Chtěl tomu utéct, že utéct se nedalo. Jdi do hajzlu! Jděte všichni do hajzlu! Hystericky zakřičil do noci a zahnul do ulice, kde stál jeho dům a tam se zděšeně zarazil. Kolem jeho domu pobíhaly staré ženy z hadry od krve a vědry s vodou. Okamžitě skočil do stínu, aby ho v tom stavu nikdo neviděl. A až teprve tam si uvědomil, že si ten ohon může sundat. Škubnutím ho strhl a pokoušel se blížit tmou. Byl už skoro tak blízko, že slyšel štěbetání porodních bab a jejich nářky. Viděl, že to není porod, jaký si představovali. Prý musel být povolán i ctihodný klerik, aby se pokusil alespoň o něco. Sykl zlostí, zvedl se ze země zakrytý hadrem, který našel a vyrazil ke dveřím svého domu, nevšímaje si vyděšených pohledů starých ženských. Dveře před ním se otevřely a v nich stál klerik. Ten natáhl ruku, aby ho zastavil, ale Carlos se ho pokusil odstrčit, jenže narazil na jakousi neprostupnou bariéru. Co se děje? Zařval na klerika. Ten jen smutně zakroutil hlavou. Dělal jsem, co se dalo, ale dítě se mi nepovedlo zachránit. Vaše žena byla slabá a porod moc předčasný. Naštěstí se mi povedlo zachránit aspoň ji. Muž, který přišel této noci, ovše, se s prázdným výrazem v očích složil na zem a už nechtěl dál žít. šeru ponořené místnosti se vznášel oblak dýmu snad ze všeho, co se jen dalo kouřit. Štiplavý, agresivní kouř silně dráždil oči, ale to nikomu z přítomných nevadilo. Jakoby nevnímali svět kolem sebe, jen sledovali kostky vylétávající z kelímků a žvoucí na hráče jejich prohru. Byla to místnost, kde dokázal i ten nejmovitější přijít o všechno a ten nejchudší zase vše získat. Do toho všeho hrála mandolína podprůměrného barda který byl ve značně podroušeném stavu a jen stěží udržel rytmus. Spívat přestal už před několika hodinami. Naprosto opilý Karlo zvedl hlavu a ukázal otlačeninu na čele z opileckého rozjímání na stole. Pod očima měl tlusté vaky a celý se třásl z nedostatku spánku a dehydratace. Pomalu natáhl ruku a přitáhl si k sobě korbel piva, které zvytral už dávno. Možná ráno, neboť neměl nejmenší tušení, kolik je hodin a který jeden. Dveře za jeho zády se otevřely a rozehnali přítmí tvořené troškou svícnů, které nedokázaly osvětlit ani polovinu místnosti. To samozřejmě nezůstalo bez odezvy. Většina z osazenstva putiky si zakryla oči a začala bučet a nadávat na znamení protestu proti takovému útoku na jejich zrak. Dveře se zavřely a nově příchozí se postavil vedle Karlose. Byl to vojenský důstojník s dokonale uhlazenou uniformou a nablízkaným mečem u pasu. Důstojník se lítostivě podíval na trosku vedle sebe. Pamatoval, že jeho nejlepší kamarád byl hrdým mužem, ale teď to byla zřícení, na která si jen stěží mohla hlásit o lidství. Pojď domů, Karlosy. Vykoupej se, uprav se a pokus se něco udělat. Takhle to přece nemůžeš vést dál. Chtěl mu položit ruku na rameno, ale Karlo se ohnal, jako by mu chtěl něco udělat. Jdi do Už nechci nic! Nic! Odplivil si na stůl a pruce se podíval do tváře muže stojícího nad ním. Ty máš želenu, a syna. Co mám já? Už klíbil se, když spatřil insignie nad polmíra eldurské armády na hrudi svého kamaráda a otočil se zpátky. Ale... Chtěl ještě něco říct, jenže neměl sil. Jeho dítě zemřelo při porodu. Žena týden podí dítěti na vnitřní krvácení, které z nepochopitelných důvodů neodhalil ani klerik. A on byl jeho nejlepší kamarád a přesto si bez námitek nechal nasadit Karlosovi frčky. Sáhl do mošny a vytáhl svitek z úřední pečetí vrchního soudce a položil ho před kamaráda. Karlo se na svitek podíval. Roztřesenou rukou ho uchopil a lehce zmáčkl. Co to je, Silvario? Ty už mě neznáš jménem, příteli. Karlo se zasmál, jak mu to jen jeho stav dovolil, až málem spadl ze židle. Tak co, co? je to, Romane? To je moje závěť. A na co mi bude tvoje zasraná závěť? Roman si povzdechl a sklopil zrak. Kdyby jen bylo něco, co by mohl pro svého přítele udělat, tak by to udělal. Dostali jsme rozkaz dopadnout skupinu zběhlých vlkodlaků, kteří podlehli volání krve. Musíme je zastavit, než provedou něco hrozného a taky. Proč mi to kurva říkáš? Udeřil pěstí do stolu, až ho málem převrhl. Ty svině mě o všecko připravili, vy všichni! A teď mě tady cpeš nějaký zasraný kus papíru. Jsou to silní vlkodlaci z Cedrikova rodu. Toto závěť udává, že pokud se mi něco stane, zdědíš můj majetek, dům. A pokud by souhlasil, postaráš se mi o syna a ženu. No Helenu, zašeptal Carlos a podíval se na své zvlhlé dlaně. Chtěl ho poslat do prdele, ale pak se mu v hlavě objevil malý plamínek inteligence. Roman je docela movitý muž a jeho žena je velice pěkná. Mnohokrát přemýšlel o tom, že by jí chtěl pro sebe. A teď měl i možnost jeho peněz vrátit dluhy lichvářům a pokračovat ve hrách. Pomalu se postavil na nohy a otočil se na Romana. Jenže zavrávoral a musel se chytit stolu. Rád se ti postarám o peníze a o rodinu. Peníze jsou potřeba, problesklo mu hlavou. Doufám, že se ve zdraví vrátíš, příteli. Doufám, že tam sedneš tak je to tvoje vina, že jsem o všechno přišel. Roman se usmál a poplácal svého přítele po rameni. Zažili spolu mnohé a on stále věřil, že je Karlo z vyjádru dobrý člověk. Proč? To nevěděl ani on sám. Jsem rád, že to takhle bereš. Zasmál se Roman. Taky doufám. Každopádně, až se vrátím, tak se postarám o to, aby se ty vrátil do společnosti. Karlo se zasmál a skácel se na židli. Mávnul rukou a otočil se zpátky ke stolu. Už neviděl, jak Roman odchází. Ještě ve dveřích se na něj přítel s podivnou přetuchou otočil, smutně sklopil zrak a odešel na lov vlkodlaků. Karlo se další dvě piva, aby na všechno zapomněl a nevěděl, že tu kdy nějaký jeho známý byl. Dveře do herny se otevřely a vylilo se z nich denní světlo. Osazenstvo se chtělo obořit, ale spatřilo skupinu deseti vojáků a tak raději rozumně pomlčeli. Jeden z vojáků přistoupil k trosce před sebou a položil mu ruku na rameno tak tvrdě, až poskočil. Karlos Vagarus zeptal se a aniž by počkal na odpověď, otočil muže čelem k sobě. Opilec se chtěl zprvu ale přesila mu to neumožnila. Jo, co je do aizlu? Zařval a dostal facku vojenskou rukavicí. Zkusil to znovu. Jo, to jsem já. Bohužel, vám musíme sdělit, že Roman Silvario padl při výkonu služby a jelikož z nepochopitelných důvodů vše odkázal takovému stroskotanci jako jste vy, tak jsme vám to přišli říct. Carlos nejprve nevěděl, o čem to ten člověk mluví, ale potom si vzpomněl. Zvedl pevný pohled a po tváři se mu roztáhl úsměv hodný klauna. Lačnost po ženě a penězích z něj jen tekla. To je mi líto. Malý Adrian si právě hrál s dřevěným koníkem u stolu a sedící maminka naříkala a plakala. Moc ho to nezajímalo. Spíš ten dřevěný lučišník, který ležel u dveří. Natáhl se pro něho a dveře se otevřely tak prudce, až dřevěnou postavičku odrazili na druhou stranu místnosti. Ucukl rukou zpátky a podíval se na podivného zarostlého muže, který hrozně zapáchal. Karlo se podíval na dítě u svých nohou. Odprejskni, smrade! Musím si s tvojí maminkou popovídat! Olízl si touže rty a znovu se zahleděl na kluka, který se nepohnul. Říkám ti, že si hrát ven! Chlapec kývl a malinkýma nožkama vyběhl ven, kde se za ním zabouchly dveře. Adrian se jenom ohledl. Sedl si na schody a začal si hrát z kamínky na chodníku před domem. Netrvalo dlouho a nejprve uslyšel a pak i uviděl dvě postavy. Dvě ženy v podivném černém oblečení. Jedna z nich ho zaujala, tak se jí zahleděl do očí. Nekromantka se zarazila a podívala se na něj také. Co je, Ajve, na co tak cívíš? Promluvila druhá žena, která nechápala, proč se jí společnice zastavila, když měli tak naspěch. Byli na nepřátelském území, kde si jich kdykoliv mohli všimnout a zavolat na ně lovce nebo jiné mágy. Ajve natáhla ruku a dlouhým černým nechtem ukázala na chlapce. To dítě na mě nějak divně čumí, korak. Ser na dítě, musíme jít, než si nás všimnou. Odpověděla ta, kterou nazvala korak. Ale chtěla namítnout Ajve, ale nedořekla to. Do hlavy jí trefil malý kamínek a hned na to druhý do místa, kde měla srdce. Zbrunátněla a začala skřípat zuby. Pomalu se podívala na toho chlapce, natáhla ruku a v zápětí dostala třetím kamínkem přímo do čela. Přivřela oči a dlouhým nechtem se poškrábala na čele. Jsem tak nasraná, že ani nevím, jestli ho mám zabít nebo ne. Sed na něj a pojď, nařídila korak a vyrazila vpřed. Najve se podívala na toho malého smrada a natáhla ukazováček. Máš štěstí, doporučím ti nikdy nesrat nekromanta. Zasyčila a vyrazila za svým mistrem. Malý Adrian Silvario se si jen bezelsně usmál a začal házet kamínky po všem, co se v jeho okolí pohnulo. Neměl důvod, prostě ho to jenom bavilo. Rád zasahoval dřív, než si ho to všimlo.